Krásný den, vítám vás u dalšího dílu Vox Talku a mým dnešním hostem je Matěj Stropnický. Dobrý den, Matěj. Dobrý den. Matěj Stropnický, ex-politik, publicista, zámecký pán a příležitostný herec, který se po neúspěchu ze stranou zelených a později ČSSD do veřejného prostoru nyní vrací s iniciativou Mír a spravedlnost, která se klade za úkol vyzývat vládu České republiky k myšlence přimět západní státy začít vyjednávat o míru v konfliktu Ruska a Ukrajiny. Matěj, v desátém bodu vaší výzvy, jste spolu píšete, že vám jde o spravedlivý mír. Co je to vlastně podle vás spravedlivý mír? No, snažíme se předejít tomu, aby vlastně některá z těch zemí byla donucená kapitulovat, protože při kapitulaci následuje, to znamená při té totální porážce, následuje potom diktát vítězů a ten z pravidla nevede k trvalému míru, protože se s ním logicky ta společnost, která je poražená, ne teď ty konkrétní politici, ty jdou pryč, ale ta společnost jako strašně těžko vyrovnává a směřuje. Příkladem je třeba Versajská smlouva, mm. že jo? A je tudíž žádoucí tomuhle tomu předejít. A pokusit se zkrátka vrátit, tady máte velký stůl, tak k velkému stolu, možná ještě k většímu, ty strany toho konfliktu a snažit se domluvit něco, co bude prostě co nejspravedlivější. A ta spravedlnost je samozřejmě slovo, do kterého si každý může dosadit lecos, jo? Ale pokud by se podařilo, že by na konci toho jednání všichni odcházeli s tím, že tam ten svůj podpis mají a že vlastně s tím umějí nějakým způsobem žít, tak pak je to vlastně toto. Ale jak jste sám říkal, tak spravedlnost je slovo, do kterého si každý dosadí něco jiného. Nemyslíte, že se zrovna oběty strany, tedy Rusko a Ukrajina v tomto případě, představují tu spravedlnost jinak? No, to si představují úplně nepochybně, proto spolu válčí. E, jenomže představa, že na jedné straně třeba Vladimír Putin tvrdí, že pokud se má o něčem jednat, tak Ukrajina musí nejprve uznat takzvanou novou územní realitu což je ten zábor těch čtyř ukrajinských regionů. To je na jedné straně. Na druhé straně je tzv. mírový plán prezidenta Želenského, který zase naopak říká, že je potřeba pro to jednání to, aby se vlastně územní ztráty Ukrajiny vrátily až před rok 2014, to znamená ještě před zábor Krymu. Čili to jsou představy, které teď jsou prostě jedna na téhle, druhá na úplně druhé straně. A ten výsledek bude velmi pravděpodobně někde prostě uprostřed cesty. Prezident Zelenský každopádně před pár dny, je to opravdu aktuální věc odmítl, že by Rusku podstoupil jakékoliv ukrajinské území v případném mírovém jednání. Co se na to dá říct? Tedy v souvislosti s tím, že jste tu vaši vlastně myšlenku míra spravedlnost vydali před nějakou dobou a už přece jenom ta doba pokročila? Jasně, ale v tomhle smyslu neříká prezident, ukrajinský prezident nic zvlášť nového. Jo. Prostě trvá na tom, že územní integritu Ukrajiny chce dostat až vlastně, chápe tak, jak byla v roce 2013 a o to chce usilovat prostě na bojišti. A my se domníváme, že po tom roce toho válčení, teď se nám blíží to roční výročí, tak je jako nejvyšší čas na to rekapitulovat zisky, ztráty těch stran, vyhodnotit, jestli ty strategie, které Západ zvolil v tom, jsou správné, jestli sankce fungují, jestli na tom bojišti je možné vítězství. A teď, co to vítězství znamená? Znamená to vítězství skutečně to, co říká prezident Zelenský, nebo je prostor pro Něco mezi, aby se ty vzdálenosti těch dvou zemí a ty názory na ten vývoj nějak jako mohly přiblížit. Um, my si zkrátka myslíme, že je čas na to tohle jako přehodnotit, vyhodnotit a uh, pokusit se dosáhnout toho, čeho se snaží ty strany dosáhnout na bojišti u toho jednacího stolu. Může to vypadat naivně, ale my se domníváme, že mnohem naivnější je představa, že uh, západ na Ukrajině Rusko porazí. K tomu se ještě dostaneme, ale když to. Přirovnám k těm dvou stranám, které jste vlastně ukázal, že jsou od sebe opravdu daleko. Tak Rusko bylo ten agresor, to už jste mnohokrát potvrdil, a Rusko napadlo Ukrajinu a zabralo nějaká území. To znamená, že předtím to bylo takhle a teď je Rusko někde tady. Já teda použiju tu jako názor ty moje ruce. A, a my teď máme ustoupit tomu agresorovi a vyjednávat ten mír někde uprostřed? Není to trošku nefér? Uh, podívejte, ta naše iniciativa v bodě, myslím devět, <laughs> říká, že my... Nemáme na začátku přesně vědět, jak má to vyjednávání o tom míru dopadnout. Jednak jsme občanská iniciativa, to znamená, to by přece bylo logicky předmětem kritiky okamžitě. Ať už bychom se pustili do jakýkoliv spekulace o Krymu, o Donbasu, o jazykových nařízeních, o neutralitě, o NATO, o EU, o základnách, o všech těch otázkách, které nepochybně potom budou jednou u těch mírových jednání a ona ta mírová jednání v nějakou chvíli budou. My se o tom spekulovat um, pouštět nechceme, protože si myslíme, že to mají řešit jako skutečně politici, experti, diplomati a jako hlavně za přítomnosti Ukrajinců taky. Že jo? Teď by nám, když bychom tohleto navrhovali, tak by nám hned bylo řečeno, projednali jste to s Ukrajincema, jak to máme projednávat jako občanská iniciativa s Ukrajincema, to přece je blbost, že jo? to nejde. My máme sice podporu ukrajinského mírového hnutí, to ano, a oni dokonce tu výzvu přeložili i do, do ukrajinštiny, čili na tom webu máme i ukrajinskou verzi vedle dalších jazykových mutací, ale um, my to vlastně v tuhle chvíli nemáme chtít vědět. My, my jako občani máme dávat vládě signál, ano, podporujeme válku, anebo uh, nechceme jako občani, abyste podporovali válku, chceme, abyste tu věc vyjednali. A je na těch politicích, aby tohle udělali. Mm -hmm. Každopádně dneska se ta situace hodně změnila, co se týče té dodávky zbraní. Vy jste v lednovém rozhovoru účestníra Strakatého řekl, že Ukrajina nemůže být úspěšná na bojišti bez velké války která teda nějakým způsobem aktuálně to může ta malá válka k té velké válce eskalovat. Mezitím však došlo mnohým změnám, co se právě té dodávky zbraní týče. Například Německo schválilo dodávku tanku Leopard 2 na Ukrajinu, případně umožnilo i reexport vlastně těm zemím, které si je od Německa pořídili. A Rishi prohlásil, že Spojené království bude první zemí, která dodá aktuálně zbraně dlouhého doletu. V posledních dnech se krom toho spekuluje o dodání kamikaze dronů, Storm shadow střelách a tak dále. Ale mění se tím váš pohled v čase na to, co jste vlastně před chvílí řekl, že uh, jako Ukrajina nemá šanci to Rusko porazit? No, tam byl to ten, ten dodatek bez velké války. A tohle jsou všechno indicie, které za ten měsíc nás posouvají blíž k té velké válce. Vynechala jste třeba kazetovou munici, jo, která je zakázaná, také o tu třeba Ukrajina žádá. Teď skončila bezpečnostní konference v Mnichově, kde přesně se jako prezentovali v zákulisí, protože ta celková zpráva asi nemohla být jiná, ale tak ta celková zpráva z té bezpečnostní konference byla, že. Západ je jednotný a že vlastně pokračuje v té podpoře. Ve skutečnosti ta jednotlivá prohlášení čty, jako jde ale různě. Evidentně se tam probíralo to, jestli se má ta válka přenést i na ruské území nebo ne. To já tak, takhle čtu třeba vyjádření francouzského prezidenta, který v zápětí vlastně, nebo ještě v průběhu té konference naznačil, že Rusko nemá být vlastně rozdrceno tak, aby se rozpadlo jo, v té válce. Tak mě teda třeba tohleto hodnocení celkově přijde hodně ambiciozní, vlastně až utopický, že by něčemu takovému mohlo dojít. Bez velké války vždycky dodáváme. Jo. A co tedy v tomto případě vlastně myslíte tou velkou válkou? No, konflikt, do kterého se přímo zapojí členské státy na to, mm -hmm. tak říkající oficiálně, řekněme, a tím nejvyšším stupněm velké války je jaderná válka samozřejmě. To znamená, že vy vlastně nepřipouštíte tu možnost, že by se nemusely zapojit členské státy na to, myslím, jinak než dodávkou zbraní a podporu Ukrajiny v tom smyslu, v jakém je teď? No, ne nepřipouštíme možnost. My se snažíme vystupovat pro to, aby se to nestalo. Jo. protože Aby se nestalo to zapojení? Ano, aby se nestalo to zapojení, aby prostě nepokračovala ta eskalace větší množství tanků a výkonnějších a modernějších především. Do se dodávala hodně sovětská technika nebo starší západní technika, teď už ale i moderní technika. To znamená technika, kterou si ty státy západní nakoupily pro svoji vlastní obranu. Proto taky tak dlouho trvalo to jednání, proto tak dlouho trvá rozhodování o těch počtech, až to vypadá, že Francie 14, nebo Německo 30, nebo teď ty čísla jako jsou jenom příklady, ale e, protože oni si musí spočítat, jestli teda jim zbyde dost pro jako vlastní obranu, to znamená, teď už se dodává modernější technika, to je už způsob eskalace, protože ta je samozřejmě na vyšší úrovni, na to bude Rusko logicky odpovídat taky tímto způsobem, aby zase dorovnalo síly, pak přijdou stíhačky, e, pak přijdou stíhačky s, lou, s dlouhým doletem, pokud Británie dodrží to, co naznačil britský premiér jednak na té konferenci, jednak předtím na návštěvě pana prezidenta Zelenského v Londýně, tak to je další zase stupeň eskalace. Tam už najednou je vlastně snaha dát Rusku najevo, že když se Ukrajina rozhodne, tak může zautočit i na ruskému zemí. No jak to číst jinak, než jako pozvolnou eskalaci. Ta velká válka dneska nezačíná tím, že v Sarajevu zazní prostě sedm kulí. Jo. Ona, začne, ona, ona narůstá, ona pořád narůstá a to je to, před čím my varujeme. Protože chceme, aby, ta, aby naopak jako ten směr toho pohybu v tom válečném vývoji byl opačný, aby docházelo k deeskalaci. Dobře, ale přátelé, i to je eskalace bez toho oficiálního zapojení na to, které pořád jako nejde do války žádným jiným způsobem než tou podporou zvenčí. To znamená. Ne, je otázka času, kdy to Rusko jako vyhodnotí tak, mm -hmm. že ta míra toho zapojení uh, Severoatlantické aliance je už uh, tak zřejmá, že řekne tak. A tohle je okamžik, od kterého my považujeme tu válku vedenou jako proti Severoatlantické alianci ze strany Ruska a bude s tím jako prostě politicky a vojensky hlavně pracovat. Hmm. Vy jste sám říkal, že nedáváte vlastně žádné návody, jak ta mírová jednání vést, což je jasné, protože jste občanská iniciativa. Každopádně určitě máte nějakou představu, protože když teda to vyeskalovalo až do tohoto bodu, v kterém jsme teď, tak jak se aktuálně představujete, že to bude, že prostě Zelenský přijde a řekne, já beru zpět všechno, co jsem řekl do posud a budeme teda mírově jednat? Tomu jednání o míru musí být nejprve vytvořeny podmínky, to znamená prostor. Jo. A ten prostor se vytváří z pravidla v takhle jako těžko řešitelných konfliktech, prostě nejprve s jednáním příměří. Proto my taky v tomto pořadí to vlastně v té výzvě uvádíme a jako součást návrhu na to přímě... To příměří je malý mír, řekněme, jo. je to jako smlouva, která je kratší než ta mírová smlouva a jejím hlavním cílem je uh, přestat bojovat, zastavit se jakoby v tom okamžiku, ve kterém ta situace zrovna je a vytvořit prostor, pokus uh, o to, jestli to řešení přece jenom není ještě to diplomatický znovu. Uh, no a do tohohle toho jednání, protože to taky je jednání, ve kterém ukrajinská a ruská strana musí spolu jednat, uh, v obsahu toho příměří, protože to příměří má nějaký obsah. Mělo by zahrnovat samozřejmě to, že se jako zastaví ty boje. My třeba zmiňujeme, že do toho jednání má západ vnést návrh na přerušení dodávek zbraní na Ukrajinu. Předpokládá se, a to nám třeba bylo vytýkáno, tak tady je možná prostor to jako znova zdůraznit, protože jednak si spousta lidí klade otázku, když. Vlastně přerušíme jako Západ dodávky zbraní na Ukrajinu, tak v tu chvíli tam Rusko vlítne celý to obsadí a je to prohraný. Že? V tom našem textu se ale říká, že to má být až součást toho sjednaného příměří. To znamená, ta druhá strana se logicky musí zavázat k něčemu obdobnému, nejlépe k témuž, protože jako obvyklá je reciprocita. Nikdo se nezaváže k tomu, že on sám přestane střílet a ten druhý bude střílet dál. Že? Čili jako pokud si tohle někdo myslí po přečtení té výzvy, tak jako je to asi první text, který si o válce přečet, to je prostě blbost. Že? Akorát, že my se obracíme na českou vládu a na jejím prostřednictvím na evropské země, to znamená na ten kolektivní západ, a proto tam nejsou logicky požadavky vůči Rusku, protože ty pak můžou vznášet teprve ty západní vlády. My jako občanská iniciativa z Česka bysme přece byli směšní, kdyby jsme Říkali, pozor, pozor, Rusko, musíš tu dělat tohle a tohle a tohle, nebo my budeme Onom mít víc podpisů. Jako. Možná, jak čtu vlastně ty komentáře, které jsem si hodně studovala před naším rozhovorem, tak lidi vlastně ani nemají vůbec žádnou představu, jak by naše vláda něco takového mohla udělat. Jak je vlastně taková vaše jako reálná představa? vytlačíte na vládu, vláda tedy má tlačit na evropské země, předpokládám, a evropské země mají říct Zelenskému a donutit Ukrajinu, aby nebojovala a nebránila svoje území? Tak začnu od začátku a po pořadě. Když jsme přemýšleli nad tím, kam se má taková mírová iniciativa, která chce v té věci přispět tím málem, co může, protože víc toho český občaní těžko můžou udělat, tak jsme si řekli, že naším partnerem je logicky česká vláda, protože jsme prostě občané České republiky. Zároveň je ale česká vláda jedním hlasem při rozhodování o věcech. Jednak v Evropské unii, jednak v Severoatlantické alianci. To znamená, naším prvním cílem je, pokud možno, pozměnit ten celkový postoj české vlády. No, na ta válka může trvat taky dlouho, to znamená to, že my se jako, třeba, třeba pak bude jiná vláda, která na to bude mít jiný názor. Je potřeba vytvořit prostě politický prostor, řekněme, a tlak na politickou reprezentaci, aby viděla, že určitá. Ne malá, teď uvidíme, jak velká část obyvatel Česka si prostě myslí, že ten konflikt nemá vojenský, ale diplomatický řešení. Na no prostřednictvím té české vlády, ať už této nebo té budoucí, se pak logicky ta věc může posunout výš, to znamená ať už na úroveň Evropské unie nebo Severoatlantické aliance, a protože nejsme izolovaná a ojedinělá samotná mírová iniciativa po Evropě. A naopak jsou tady mnohem silnější mírové iniciativy. Dneska už Zára Wagenknecht třeba poslankyně Bundestagu prostě v Německu spustila obdobnou petici asi před deseti dny. Má přes půl milionu podpisů. Jo. Německo je nejsilnější členská země Evropské unie. 80 milionů obyvatel, to znamená, jako jsem já jsem když konkrétně už napsal taky minulý týden, rádi bychom ji sem pozvali a pochybuji, že bude mít čas, jestli odpovídá na všechny komentáře a dopisy jako já, tak nepochybně nebude mít čas přijet, ale v nějakou chvíli se to propojí prostě. A my jsme ve spojení taky jako s britskou iniciativou, kterou to se třeba jako mimo EU ale v rámci aliance, kterou založil Jeremy Corbyn, která má s dokonce stejný název jako my, Mír a spravedlnost, Justice and Peace a Peace um, and Justice, tak, pardon. a um, pak samozřejmě taky s, s, s Maďary ještě jiná německá iniciativa. Čili těch iniciativ je jako celá řada. A oni se v jednu chvíli, doufám, propojí do mírového hnutí v rámci EU. A um, to už pak si myslím, prostě bude mít nějakou sílu. Mhm. Ale sílu k čemu? k tomu, vytvořit... sílu k tomu aby Evropská unie přehodnotila uh, to, Formu té pomoci té Ukrajiny. My víme, že Rusko napadlo, Ukrajina se brání, a teď ta forma pomoci tomu napadenému může být různá. Můžete tam posílat větší tanky a další stíhačky a nakonec kazetovou munici a jaderný zbraně. Ukrajina se prostě promění v totální spálenou zemi, další lidi budou muset utíct a spousta dalších set tisících zemře. A nebo se pokusíte využít tu váhu toho kolektivního západu a pomoct u toho jednacího stolu té Ukrajině, která tam stojí sama, nebo by seděla sama s tím Ruskem, tak se tam posadí vedle Francie Anglie a Česko a další. Ale Ukrajina nesedí u jednacího stolu, nesedí. protože nechce sedět. Nechce a to je, Ukrajina je ta oběť tuto chvíli a Zelenský, který je mluvčí prostě Ukrajiny, aktuálně, dá se říct, tak s podporou svých obyvatel odmítl sedět u toho jednacího stolu. A, a my jako tlačíme tu oběť do toho, aby se nebránila. Podívejte, jednak podpora je sporná otázka, Ono je to prostě nařízení. Jo? Musíte narukovat, a je to válka. Čili, um, po té podpoře asi prostě žádný dramatický luze nedělám. Ty, ta sociologie na tom válečním poli nebo v těch obsazených územích je strašně obtížná, to znamená zjišťovat názory teď konc je náročný. Přiznávám, že jsou i takový průzkumy, které ukazují, že podpora je. Jsou ale i takový průzkumy, které ukazují, že se to velmi liší region od regionu a v těch regionech, kde se jako bojujek, nebo které jsou zabraný, ta podpora vyjednávat je mnohem větší než třeba tam, kde se nebojuje. Prostě tam, kde se bojuje od Facebooku s proměnutím, tak tam je podpora války větší vždycky. Tež to na bojišti je podpora války malá. Jo? Ehm, ano, máte pravdu, že samozřejmě ta situace v tuhle chvíli je pořád taková, ale ona taková je proto, že ty dodávky těch zbraní e, a ta podpora té války ze stranu západu, podpora války teď myslím konkrétně, tak e, prostě trvá. A proto taky Ukrajina může mluvit tímto způsobem. Když by západ přehodnotil tu strategii a řekl si... Tak válkou tohle z toho dosáhnout nemůžeme, těch výsledků, které jsme si přece vzali, e, tak pojďme zkusit vyjednávat. A najednou ten tlak byl směřován na to vyjednávání, ne ale na to, aby se Ukrajina vzdala, ale na to, aby víc vyjednala tou cestou diplomacie. Tak si myslím, že by. E, prostě najednou i ta reakce ze strany ukrajinského prezidenta byla trochu jiná. Jestli jo. vám správně rozumím, když tak mě opravte, tak vlastně to, že bychom přestali teda dodávat zbraně a podporovat Ukrajinu tímto způsobem, tak by vlastně donutilo v tomto případě obět, tedy Ukrajinu, k vynucenému míru, když to jako jednoduše řeknu. No, myslím, že to v tomhle chvíli, v chvíli trošku posouváte, kam bych já to takhle určitě neřekl. Jo. Jednak i to příměří má být sjednané. Nemá to být tak, že jednostranně někdo vyhlásí příměří, ale že se začnete bavit o tom tak. My tady máme 200 tisíc mrtvých civilistů, k tomu dalších 150 tisíc mrtvých vojáků, Ukrajina, pak dalších 230 tisíc mrtvých vojáků na, na ruské straně, máme tady prostě 6 zničených měst, máme tady čtyři obsazené kraje, nevím, 25 lidí muselo z té země utíct. Pokud nebudete chtít vyjednávat a nebudeme v tom vyjednávání spokojení s tím, co vyjednáme, my budeme válčit dál. Ale pokud je tady cesta, jak se pokusit dohodnout a pojďme si dát na stůl všechny ty věci, o které to má být, na to EU, jazykový zákony, ali, tady alianční základny, vše, všechny, všechny prostě ty případy, samozřejmě ty území, to znamená všechny ty sporné otázky, No a když se na tom podaří dohodnout, no tak je to přece lepší řešení. A tohle by podle mě Ukrajina měla zkusit. Nevím, co by tím mohla popravdě řečeno ztratit. Já vím, že to je jako hodně hypotetická otázka a tady do toho nevidíme, ale vy si opravdu myslíte, že by Putin ustoupil z určitých území, která obsadil? Tak je strašně těžký vlastně se umět vcítit do bezpečnostních obav a toho, té, té strany, o které máme tak strašně dlouho, tak strašně zkreslené informace. Protože všechno je zahalené propagandou je jejich, naší, teď ta válka to ještě celý vlastně nafoukla do úplně obludných rozměrů, čili udělat si názor je. Já neříkám, že to není možné, nesmíme na to rezignovat, ale je to jako pracnější a spousta lidí na to nemá logický čas, že jo? protože se tím třeba nezabývá, prostě nemůže se tím zabývat od rána do večera. Ale vždycky platí, mi přijde v těch mezinárodních vztazích, že je povinností jako jedné strany přemýšlet o tom, jak přemýšlí ta druhá strana, pokusit se vcítit do toho, jaké jsou případné bezpečnostní obavy. Pomáhá to v tom předvídat, co ten protivník v uvozovkách, se snažím nemluvit o nepřátelích, jo? ale řekněme protivník v té válce, tak co udělá. A co je možné mu nabídnout, čím jeho stanovisko změnit, čím jeho stanovisko změkčit, jak dosáhnout v tom vyjednávání pokroku. To znamená, nepochybně bude třeba e, dát e, jako té ruské straně lepší bezpečnostní garance co se týče budoucnosti, než které zajišťovaly minské dohody. Protože jednak minské dohody nebyly nikdy ratifikovány parlamenty těch signatářů, což ostatně platí i o Budapešském memorandu. Čili ani jedna z těch smluv se bohužel nepodařila dosáhnout, jako do, dotáhnout do podoby regulérní mírové smlouvy, kterou všichni podepíší, ratifikují a pak jsou pak tím pádem vstupují teprve reálně v platnost všechna ta ustanovení a taky to dohlížení, ať už je to OBS, OBS jako v dohod nebo prostě nějaká mírová mise OSN. Čili těch možností je celá řada, proto já třeba taky nejsem pro um, vylučování Ruska, ale nebo i kohokoliv jiného z těch mezinárodních organizací, protože pak máte strašně těžký um, najít třetí stranu, kterou uznávají v obě dvě ty strany toho konfliktu. Jo. Čili pojďme radši držet vlastně i za cenu. Um, Velkého odporu pro spoustu lidí um, uvnitř těch organizací, takzvaně na palubě, protože to usnadňuje pak ty případní jednání. No, hejte, když se ptáte, já jim já přece ruský vládě do hlavy nevidím, já nemůžu uh, predikovat, předvídat, na, na co oni budou ochotní ustoupit, ale jako rozumím asi tomu, že kdybych byl státem, který si o sobě myslí, že je velmoc, Rozhodně v minulosti velmocí byla, asi to postavení je prostě něco, o co mu jde. Tak, ale i kdyby, i, i kdyby se tak sebe nevnímal, i kdyby to byl jenom stát, který by cítil určitou ostražitost vůči um, alianci typu NATO, tak přece nechcete mít jako u svých hranic nějakou alianční základnu členského státu, který je prostě v tom, v, která bude v tomhle ohledu nevyspytatelná a bude mít prostě rakety jako dlouhého doletu, který na vás pořád budou mířit. To je jako stav, do kterého se taková země, pokud si může vybrat, nechce nikdy dostat a udělá všechno pro to, aby se do toho nedostala. A to všechno je právě to, čemu se podle mě musíme pokusit zabránit. Takže Západ by měl podle vás Ukrajinu k mírovým jednáním dotlačit? Um, nechci nikoho do ničeho tlačit. Já si myslím, že a ta naše iniciativa v tomhle ohledu, myslím, vystupuje určitě partnerům jako, hm, pokud možno korektně v tom smyslu, že my říkáme, co my bychom si přáli a snažíme se tlačit na naši vládu, protože nepovažujeme za fér tlačit na Ukrajince nebo dokonce na jako ruskou vládu, se kterou nemáme už jako vůbec nic společného, ale e Přesto si myslím, že je právě potřeba udělat jako vlastně fair vyhodnocení toho, co se za ten rok stalo. To jsem říkal už předtím, jestli ty sankce fungují, jestli náhodou nepoškozují více Evropany než, než ruskou ekonomiku. Jestli se ta válka vyvíjí směrem, který je z pohledu Západu a Ukrajiny optimální. Jestli ty ztráty jsou jako přiměřené tomu, jsou-li vůbec nějaké ztráty na životech přiměřené. Pro nás je to jako otázka tohle třeba. Tak to jsou, to jsou podle mě všechno věci, které je potřeba si dát znova na stůl, vyhodnotit a pak si říct, jestli jiná strategie nevede zkrátka k tomu cíli spíš než vítězství na bojišti. No. Notabene, když to vítězství je nejistý a podle mě je dokonce velmi nepravděpodobný. Bez té velké války, jak dodáváme. No. Má to cenu za Bez té cenu, velké války, na, klidně ta velká válka může být teda podle vás na jejich území. Pouze na jejich území. Na jejich znamená na Číně. Na Rusko-Ukrajina. No, jak, jak to mám vědět? To přece samozřejmě je vůbec spíš tak tam, není. tam, co jako myslíte, přesně tou velkou válkou, jestli jako si mám představit třetí světovou nebo rozšíření mimo jejich území? No, řekl bych, že ten konflikt, protože každý konflikt mezi velmocemi nebo zeměmi, které si myslí, že jsou velmoce, je potenciální hrozbou pro jako světovou válku. Jo? To tak si myslím nepochybně je. A tohle je ten typ konfliktu, uh, protože Ukrajina je bojištěm toho konfliktu, ale ve skutečnosti tam, tím, že se Západ přidal tak významně, jako dlouho ne, vzpomeňme prostě, kdy se něco takového stalo předtím, to je jako poměrně dost bezprecedentní, tak najednou symbolicky ten konflikt i Rusko vnímá jako konflikt se Západem. A v tu chvíli ta třetí světová válka, o které já nechci mluvit, protože nechci strašit, my si to nepřejeme, tak je ale něco, co může být prostě na stole najednou to je přece něco, co jako musí stát na té váze taky, když vy řeknete, no ale vy chcete tlačit na Ukrajince, aby vyjednávali. No, ale na druhé straně může stát prostě skutečně obrovský konflikt. A teď ty zbraně, které ty státy mají, to jsou zase ještě mnohem účinnější zbraně, než měly státy v roce 39, 40 a 45. Mnohem účinnější. Ano, každopádně Rusko je agresorem, Rusko napadlo Ukrajinu a my teď jako, když teda bychom přistoupili na to, a Ukrajina hlavně by přistoupila na nějaká mírová jednání, tak se vlastně jednoduše a prostě řečeno tomu Rusku vzdáme a Putin bude mít takové to, jako udělal jsem jednou bububu, -bu -bu, obsadil jsem území, prošlo mi to, tak to můžu udělat znovu. My záměrně nemluvíme vůbec o tom, že by vstupem do těch jednání mělo být nějaké uznání nové územní reality, jak o tom mluví Rusko. Nepřijatelné. To v zásadě není možné, protože do jednání o příměřích nikdy nevstupujete s předběžnými podmínkami, které se netýkají jenom toho, co znamená prostě přerušení toho zabíjení. Čili to rozhodně nemůže být podmínka, ale skutečně ani z jedné strany. To by, kdyby na tom Rusko trvalo, že podmínkou zahájení jednání o příměří s Ukrajinou je, že Ukrajina musí uznat zábor těch svých území, tak si myslím, že je to jasný signál ze strany Ruska, že nechce jednat a je potřeba pokračovat v tom boji bohužel dál. No a není tedy Ale... jasný signál ze strany Ukrajiny, že nechce jednat to, že Zelenský odmítl, že by Rusku podstoupil jakákoliv území? <laughs> Máte pravdu, ale oni to neříkají, že to je podmínkou do vstupu, vlastně ke vstupu do jednání o tom příměří. Oni říkají, že výsledkem toho celého jednání případně tohle to být nesmí. Ale těch způsobů, jak tohle splnit například jako podmínku a zároveň vyhovět bezpečnostním obavám Ruska, jako takových možností celá řada je samozřejmě já skutečně nechci tady se pouštět do žádných spekulací, ale tak jako, to, že ta země zůstane neutrální a zároveň bude pod část její třeba pod nějakým vlastně pod nějakou mezinárodní kontrolou dodržování té mírové smlouvy například a zároveň se ty území ale jako opět stanou součástí Ukrajiny. Takové řešení možná, já si myslím, že bylo spíš loni na jaře, bohužel. Mm -hmm. Že bylo bohužel loni na jaře takové řešení. Zprostředkovával tehdy to jednání jednak turecký prezident, jednak izraelský premiér. Izraelský premiér o tom už opakovaně i mluvil, že vlastně tehdejší izraelský premiér teda, že bohužel Západ nepomohl tomu, aby takové řešení nastalo, protože se zřejmě Západ rozhodl, že tu, ten konflikt s Ruskem vést chce. A to je faktor v té věci, jo. To je prostě bohužel faktor v té věci. A nemyslíte, Supou... že ten západ konflikt s Ruskem vás chce, protože třeba může mít uh, pocit, že vyhraje? Samozřejmě. Že může vyhrát? Samozřejmě. Jako, ano. A, uh, a vy si to teda nemyslíte, že, že ta možnost je? Uh, já jenom říkám, že ta cena je obrovská. Uh -huh. uh, ta možnost, tak západ nepochybně v Úhrnu vojensky silnější než Rusko uh, je, ale co to je to v Úhrnu, jo? Ve chvíli, kdy se to skutečně překlopí do jaderné války, tak ono pak stačí ty bomby dvě, ono jich nemusíte mít prostě to množství, které v těch arzenálech Rusko a na, na, na bomby podle mě Rusko furt nějak vede, ale nejsem si teď úplně jistý, když se sečtou vlastně ty západní, tak je to zřejmě ten poměr pořád velmi vyrovnaný. Ale ono jako nejde o to u té jaderné zbraně, aby se použili ty hlavice všechny, že jo? Jde o to, aby se tomu zabránilo, protože smyslem jaderné zbraně bylo především to, že se nepoužije. A ve chvíli, kdy ale doženete ten jakoby nepřátelský nebo agresivní stát, v tomhle případě Rusko, k tomu, že nebude mít jinou možnost a bude se rozhodovat, tak prohrajeme, bude kapitulace, Ukrajina vstoupí do NATO, postaví nám tady na Donbase základny a budeme trvale pod dohledem raket dlouhého doletu, který dolítnou až do Moskvy, anebo smáčkneme to tlačítko a bude ten, začneme ten jaderný konflikt my, tak já se jako nechci vlastně do tohle rozhodování toho Ruska dostat vůbec. Tedy jinými slovy, jinými slovy, vlastně říkáte, že pokud budeme dál zásobovat zbraně Ukrajinou, můžeme to eskalovat až k jaderným zbraním a tomu se snaží vaše iniciativa zabránit. To, ty dodávky těch zbraní jsou logické v tom, že se um, Západ snaží vyrovnávat síly Ukrajiny vůči Rusku, ale um, to vyrovnávání těch sil může přece probíhat právě u toho jednacího stolu, jak jsem už předtím řekl. To znamená, my se jenom snažíme, aby ta logika válečná, kterou, která bohužel zachvátila jako i ty západní země, musíme vyhrát, protože Rusko je prostě zlo, je to zlo. A musíme ho tím pádem porazit, je to obrana našich hodnot. Jak se do toho dostanou tyhle ty věty, které známe od Buše mladšího a známe od Regana, znám, jako periodicky se vlastně vrací tyhle ty fráze, tak v tu chvíli je samozřejmě každý pokus o vyjednávání vnímaný taky jako zrada, taky jako kolaborace, taky jako ustupování agresorovi. Najednou to dostává vlastně um, morální polohu, ve které přestat tohleto, pokusit se vymanit z té logiky váleční, jejímž koncem je vždycky jenom vítězství anebo porážka na bojišti. Uh, tak pokusit se z toho vymanit je strašně těžký. Uh, my jsme si tohle velmi jako dobře zvažovali, proto jsme s tou iniciativou taky nepřišli na jaře nebo v létě nebo na podzim, ale vlastně až téměř po roce toho válčení, kdy je prostě vidět, že těch válečných cílů bez té velké války dosáhnout nelze. Na stranu druhou vždyť Rusko nahlas říká, že Ukrajina by vlastně neměla jako stát existovat. Jak můžete tedy věřit tomu, že by se Rusko do budoucna nepokusilo o další útoky, kdy, i kdyby k nějakému mírovému jednání došlo? Hele, beru to jako jejich válečna, válečné pokřiky ve smyslu, teď si vezme prapory, zvítězíme, jo, je to jako hurá na ně. Válečné A, pokřiky, když to řekali i před tou válkou? No tak hlavně před tou válkou, protože musíte mobilizovat veřejné mínění na to, aby za tou válkou stálo, to se ostatně tady u nás děje taky, že jo? to je ten Putin v pytli, který vyvěšuje Rakušana, to je prostě fakt Putin tadyhle od, od Černochovy na tričku, to jsou, to je způsob, jak vytvářet vlastně jako hate culture uvnitř té společnosti, jak, jak se vyvolává vlastně nenávist a je to způsob mobilizace ve prospěch toho válčení. No a když mluvíte o tom, že ty pokřeky vlastně už byly před tou válkou, protože bylo potřeba nějakým způsobem ty lidi, řekněme, ideologicky nastavit, tak nemáte právě pocit, že Putin je spíš produktem Ruska, než že by Rusko bylo produktem Putina? Jde mi slovy, že v Rusku vlastně není ten společenský tlak právě díky té totalitě, kterou tam máme a těm ideologiím, které tam jsou manipulovány, řekněme, který by tlačil vedení ke kompromisu a ke smíru? Uh, takhle, ten stát je nepochybně autoritářský. Že by byl totalitní, to vlastně si asi nemyslím úplně, protože ta totalitní, ten totalitní režim kontroluje úplně všechno, to tam jako, nevím, jo, nejsem... Řekněme, že to nejsem, nemusí být jako takový, v Číně. Je, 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 je dobrý tohle, to myslím, odlišovat trochu. Um, Jednak já jsem viděl strašně zajímavý sedmihodinový dokument, sedmi dílný teda po hodinách. Dokument, který vyšel v létě, jmenuje se Trauma Zone. Mm -hmm. Je to od britského dokumentaristy Adama Kurtise a je to, vlastně, jsou to sestříhané reportáže BBC z let 1985 nebo 6 až do nástupu Putina. Cílem toho dokumentu bylo ukázat, Jenom, do, jenom, skrz reportáže, takový ten, ten the daily business, co prostě BBC vysílalo za celou tu dobu z Ruska, ukázat, jak a proč Putin nastoupil, jakoby z hlediska toho, co se té zemi stalo za těch 10, 15 téměř let, že jo, 99 končí. No, strašně zajímavý tohle to tohleto sledovat a pak samozřejmě teprve ještě následuje to období upevňování si tý, jeho moci. Že jo? Ale to, co Západ udělal Rusku během Jelcinovy éry a po rozpadu, nebo ještě před, vlastně předtím, ještě během vlastně rozpadu Sovětského svazu, ještě za Gorbačova, jsou věci, které strašně hluboko si myslím, že v té společnosti leží. To, že se do, dopustil tak hluboký pád, tak obrovský dno, tak obrovská inflace, tak strašné rozkradení, a to za účasti západních poradců, ba i za účasti západních politiků. Tam třeba v tom dokumentu člověk už si to zapomněl, jo? ale přijíždí Clinton prostě do Moskvy, zrovna v té době, kdy uh, Jelcin nechal um, vlastně ty tanky, těma tankama střílet do Ruské Dumy, že, do toho parlamentu. A pak jsou na tiskovce, kde se poplácávají po zádech, jako kdyby prostě nic. Byl to dál spojenec, dál kamarád, dál ten jako správný parťák toho západu, ten Jelcin pro toho Klintna. A to jsou jako věci, které pak, když se najednou mluví, že my tady máme tu demokracii a tam tehdy to tam bylo prej demokratický a teď je tam autoritář Putin, to jsou jako věci, které podle mě ty Rusové vnímají hodně jinak. A proto je tam asi i určitá já nechci, chci pouštět jako do velkých spekulací, jak já tomu rozumím, po to určitá podpora toho Putina jako obrana proti tomu, aby ten západ tu zemi neovládal, aby vlastně byli, budeme radši pod knutou, ale pod svojí. To si myslím, že je vlastně Určitě. asi to heslo, Řekněme, můžeme, se kterým můžeme lidi říct, přemýšlí. jim no. tam vlastně zůstala taková ta imperiální myšlenka, že jo, ve velkým. A právě ale o tom jde, jestli právě... A který to není... stát nechce být ale samostatný? Který stát nechce být nezávislý? Který chce, aby ho nějaký jiný stát ovládal? Jo? To přece nechce žádný stát. To znamená, a když jste velký stát a můžete si to dovolit v uvozovkách a máte jaderní zbraně třeba, no tak děláte víc pro to, aby to tak skutečně bylo, když to tady u nás v Česku se podle mě víc dělá pro to, aby si lidi toho nevšimli, že to tak není. Když, dobře, když teda zůstaneme ještě u těch hypotéz a pak už nima skončíme, tak když si představíme, my jsme teď teda v Praze a když si představíme, já jsem původně z Moravy, že by teda někdo napadl část Moravy, případně Slezska. Chtěl byste taky mírovou dohodu, nebo byste bojoval? Eh, samozřejmě by bylo potřeba se bránit. No? Na druhou stranu jsme eh, součástí na to, ale v tomhle případě. Čili... Proto říkám, hypotetická otázka, utopistická v tomto případě. Na druhou stranu, ale popravdě řečeno, když přečet jsem spoustu knížek o Míchově, mm. přečet jsem spoustu knížek o Eduardu Benešovi, já rozumím tomu, proč se rozhodl tak, jak se rozhodl. Myslím, že se rozhodl správně. Mhm. Mm Víte, se Matěj, že vlastně teď, když jste vyšel tady s tou iniciativou a teď jste byl v hodně podkástech a v hodně rozhovorech, že se vůči vám trhla taková vlna kritiky a negativity? Uh, tak vlastně se tomu nemůžu divit skoro vůbec, protože po tom roce té mediální masáže a vládní masáže a teď provládních médií, která uh, mají tendenci rámovat diskuzi a říkat, co je povolení a co je nepovolený, tak vlastně. Uh, ty, ty lidi logicky v nějakou chvíli to jako buď přestanou sledovat, nebo už ten názor vlastně mají. A tím, že nebyl slyšet žádný disentní názor, skoro, anebo jenom jednotlivci. Když jsme zakládali tu iniciativu, jak jsme si řekli, hele, tak my tady každý říkáme něco, každý zvlášť, občas přijdeme do nějakého pořadu, ale to, to je kapička v moři, to nemá vůbec žádný efekt. My se musíme pokusit se spojit a sformulovat něco, co vytvoří určitou protiváhu tomu, neměnému prostě diskurzu musíme vyhrát, musíme podporovat, musíme uh, zvítězit a se nesmí, a tak dále a tak dále. A zkusíme vytvořit alternativní pohled, aby uh, se o tom mohlo aspoň diskutovat. Teď je to neuvěřitelné. Tady prostě diskuze na to téma během toho roku úplně vlastně zmizela, ta se ztratila, ta se zakázala. A pak uh, to, je jako, to já vnímám taky jako druh agrese, který já nechci ustupovat zase. Jo. Mm. Takže jsme si řekli, ne, proti tomu je potřeba postavit jako určitý obranej val, řekněme. Cítíme se v té věci jako napadení teda a musíme vlastně se nějakým způsobem bránit. Takže se snažíme bránit ale slovy, že jo, protože se snažíme o té věci teda vést dialog nějaký. No, ale je to v tomhle ohledu náročný, tak mainstream prostě typu seznam zprávy, třeba první zprávu o té naší iniciativě, vlastně první a poslední teda mimochodem, tak zarámoval tím, že se zeptali vládního zmocněnce pro národní bezpečnost nebo poradce znam, pana Pojara, co on na to. A Pojar samozřejmě pohotově řekl, no, Jasně, to se bude líbit v Kremlu, se seznam zprávy neudělali nic jiného než že do titulku té zprávy o té naší iniciativě dali v Kremlu mají radost říká Sepsul Pojar ještě tam bylo Sepsul Pojar mírovou iniciativu. No. Tak Takže se ale měl pravdu, že protože ono logicky se to bude líbit. Ale ne, proč by se to mělo líbit? Putin si myslí, že tu válku vyhraje. Putin nechce jednání o míru. To je právě to. My jako se, myslíte, že Putin. Já teda nevím, jestli vás vás jako vnímá, jo? ale kdyby vás, myslím, nějak, nevnímá, kdyby myslím, vás nějakým nevnímá. způsobem vnímala četlo si vaše iniciativu, tak nemyslíte si, že by Putin z toho měla radost? Myslím, protože že ne, vlastně protože... na západě fragmentuje tu debatu a, a rozděluje tu společnost. My se snažíme, aby ta debata byla racionální, aby vůbec jako racionální debata spočívá v tom, že se poslouchají různý názory a pak se vyhodnotí, co z toho je jako pro kolektivní západ nejmoudřejší. Jo? Dobře, a to tady teď, vlastně neprobíhá. Se, a když je ten názor, úplně monolitní, tak se v jednu chvíli nutně začne, začne mílit. Ale já se omlouvám, že vám do toho teď skáču. Vy jste přece jenom nějakou dobu jako politik, takže rozumíte tomu, jak to, jak to na, politice, na politickém poli funguje. A Myslím si, že vidíte, že ta společnost je opravdu polarizovaná už nějakou dobu, bez eskalace konfliktu, už to bylo před tím covidem a dalšími tématy. A když je ta společnost polarizovaná, jak nám většina voleb světových potvrzuje, tak je to přibližně CCA půl na půl, tak lze vůbec v tomto udělat ještě racionální debatu, aby, aby se jakoby obě strany poslouchaly a zkusili třeba pochopit ten druhý břeh? Takhle, já zase nevěřím úplně na jako ideál vítězství nejlepšího argumentu, jak o něm třeba snil Jürgen Habermas, ale myslím si, že ta společnost, nebo ta část té společnosti, která svůj názor v té veřejné debatě vůbec neslyší, to znamená dost velký množství lidí, který si i u nás, na Slovensku je to asi větší číslo, ale u nás je to přesto značné číslo, lidí, který vůbec neuslyší v té veřejné debatě, že je potřeba a že to taky může být racionální a že to může být legitimní způsob, jak dosáhnout výsledku, závěru toho konfliktu, to znamená jednat o míru, o příměří, zkrátka návrat k, tomu, k té diplomacii, tak pokud tohle ty lidi vůbec neuslyší, tak přece budou mnohem náchylnější k tomu poslouchat ten ruský narrativ a poslouchat vlastně to, že možná má Rusko mnohem víc pravdu ještě, než to tak ve skutečnosti třeba je. Jo? Čili já si myslím, že naopak tohle je i způsob, jak tu debatu racionalizovat v tom, že zahrne všechno to, co si ta společnost o té věci může myslet a najednou třeba uslyší i to, že někdo to, neříkám to třeba přesně tak, jak si to ty lidi myslí, ale aspoň trochu, je tam aspoň nějaký náznak. A ve chvíli, kdy přijde seznam zprávy a hned to prostě zabije tu diskuzi, tímhle způsobem. Představte si, já jsem potom napsal stížnost na ten článek, že se k tomu vracím. Um, napsal se, já to jenom říkám jako příklad, protože těch hejtů, ale z médií, jo, nemyslím teď od lidí, ale z médií bylo vlastně hodně, takových předpojatých tak jsem jim napsal, podívejte, představte si, že tady vznikne milion chvilek pro demokracii a e, Babiš řekne, že to je pitomost. Jo. A e, vy jako seznam zprávy napíšete... E, Babiš řekl, že milion chvilek je pitomost. A to je ta vaše informace o té iniciativě. A teď lidi si přečtou jenom ty titulky. Přece to byste nikdy neudělali. To znamená, vy s tou naší mírovou iniciativou totiž nesouhlasíte. A proto o ní píšete tímhle způsobem. Když to s milionem chvilek souhlasíte a proto o ní píšete jiným způsobem. A to pak je nefér, ale přece. Když to ovšem vezmu <laughs> tak, že jsme se rozhodli jako Západ a jako Česká republika, vláda, a teda asi s podporou většiny občanů bych řekla, pomáhat Ukrajině, ne, nemůžeme říct určitě, že jsme ve válce, ale jsme sousedé války, dá se říct. Premiér to říká, že jsme tak, ve válce. To by to, to, to byla, byla pod, metafora. Jestli k tomu tak, má tu podporu, to teda nevím. Každopádně, no? tak jsme, když jsme se rozhodli, že budeme pomáhat té válce, tak není právě třeba prací i médií nějakým způsobem té válce pomáhat? Já myslím, že politici a média by snad měli, a teď možná říkám něco úplně naivního, jo, že by snad ne, neměli být součástí, jako média by neměla být součástí toho, o čem vláda se rozhodne, že se bude dělat. Hmm. A nerozhodla se proto i společnost? No. Já si tím nejsem tak úplně jistý. Jako prezidentská volba byla třeba vyhrocená velmi. Tak, uh, ale i kdybychom porovnali ty procenta té prezidentské volby, tak pořád většina, uh, když Babiš teda si zvolil tu cestu, jakoby míru, tak pořád většina volila Pavla. No dobře, ale to neznamená, že uh, jako Babiš v té volbě úplně pohořel, jo. To, tak, to témat, neřekám, to jo? Určitě. I pokud by to bylo těch, já nevím, 27 nebo kolik milionů, milionů voličů, který volili Babiše, dokonce přesto všechno, co o něm vědí. Uh, tak uh, A nerozhodovali se nepochybně jenom otázka válka-mír. Ale kdyby to bylo takhle velké množství lidí v té republice, tak přece uh, je potřeba, aby ta debata se teda naopak vedla. ne? Já, já, říct, já, pozor, že já určitě názor... neříkám, že, že váš názor by neměl být jakoby prezentován. Jo, naopak, proto jste tady. Děkuji za pozvání. Proto jste jasně. tady naopak. Uh, myslím si, že by měly být prezentovány určitě všechny názory. Jenom říkám, že možná většinový názor hmm. v tomto případě převažuje právě na té straně podpory Ukrajiny dodávky zbraní je, a války. je, to, je, to, je to, to ne, protože český průzkumy už ukazují, že většina nepodporuje ty dodávky, což neznamená, že nepodporuje většina Ukrajinu jako takovou, ale už není úplně jistý, jakou formou. Ale my třeba jako iniciativa Mír a Spravedlnost neříkáme vůbec ani píp proti humanitární pomoci, proti finanční pomoci, proti přijímání uprchlíků z Ukrajiny, proti jejich pomoci tady u nás. Čili ta forma té pomoci může být různá. My, my, jako, my víme, na které straně stojíme. Akorát, když bych dostal otázku, kdo má v tom konfliktu vyhrát, tak my chceme, aby vyhrál mír, přestože pomáháme Ukrajině a tu pomoc jako vlastně nespochybňujeme. Uh, od výzvy se mimochodem distancovala také strana zelených, která jste dříve předsedal. Čekal jste ten krok? Uh, nepřekvapil mě úplně, protože um, jednak zelení v Česku. Um, Vždycky měli trochu sklon k tomu být. No, měli tam prostě takovou jako militárnější vlastně část, která byla třeba v době debaty o americkém radaru v Brdech, tak mě to tehdy stálo jako vlastně strašný politický práce, času a přesvědčování těch lidí uvnitř té strany, aby jsme tehdy byli zelený ve vládě, čili to bylo podstatné, aby ten názor byl aspoň trochu vyvážený. My jsme radar nechtěli, jako ta část strany, kterou já jsem už tehdy reprezentoval vůbec. Pak byla část, která ho chtěla za každých okolností, okolo Brusíka, pak byla taková prostřední část, která říkala, tak pojďme udělat radar pod NATO a Vlastně to bude snesitelné. Naštěstí pak radar padnul jako takový, a jsem tomu rád, protože to jako, jako teď přímo navazujeme na, na, na tuhle otázku vlastně tehdejší. Jo. Ten radar by z nás učinil sice štít, ale zároveň i terč případného nějakého útoku. Byl by prostě dalším jako destabilizátorem a prvkem, který by vnesl nepřátelství do vztahů zemí, které tehdy neměly nějak zvlášť nepřátelský vztah. Proč si myslíte, že zelení jsou v České republice takový jako militantnější? Tak ono teď v tom, v té debatě, která je teď, tak je pravda, že oni jsou v tom podobní jako němečtí zelení, což v době radaru nebylo, teda nutno říct. Jo. V, době, v době radaru německý zelení a evropský zelení, obecně všichni byli vlastně proti raketovému systému, který tady Spojené státy tehdy za, za Buše navrhovali, ale dneska je... No a neposunulo se to, protože tady je jakoby jasný ten agresor? Já myslím, že se bohužel posunulo vnímání těch zelených stran, otázek války a míru. Zelení dneska v Německu mají jako hlavní vlastně agendu lidská práva, a mají taky ovšem shodou okolností v průměru nejbohatší voliče ze všech německých politických stran. A mluvím o nich proto, že Němečtí zelení jsou nejvýznamnější zelenou stranou na světě. Mají aktuálně ministrní zahraničí, kterou já považuji za součást té válečné strany nejostřejšího kalibru. Ona je vlastně mnohem víc tahounem toho válečného postoje než kancler Scholz třeba který je sociální demokrat, že? tak um, myslím si, že vlastně ustupuje často právě i jejímu tlaku. A zelení se tím pišní, tím, že jsou vlastně těmi jako agresivními zastánci toho válečného konfliktu. Uh, to musím říct, že je jako pozice, která je i u zelených, natož u západních zelených nová. To nebylo ani za války v Jugoslávii, tehdy měli naposledy zelení v Německu ministra zahraničí, což byl Joška Fischer tehdy, že bylo jako velkým zklamáním zeleným hnutí, že Joška Fischer nakonec nevystoupil proti tomu takzvanému humanitárnímu bombardování, jak říkal eufemisticky Václav Havel. Ale tehdy to vedlo k rozpadu té strany téměř. Strašná spousta lidí ze zelených odešla, ztratili spoustu voličů a získali jiné. A to jsou teď ti voliči, kteří jsou už jiní než ty, ze kterých zelení kdysi vznikaly. No? Zelení vznikaly jako mírový hnutí. Dobře, a na druhou stranu právě, že když mají uh, hlavně ty lidská práva, když jsou jakoby jejich, jejich primem, dá se říct, tak není lidská práva a vraždění nevinných obětí, není tam souvislost? to hodně mluvení o lidských právech. No, lidská práva, jak mi řekl pan profesor Václav Pavlíček, právník, jeden z signatářů naší petice, který byl předsedou právní sekce Československého lesnického výboru, znamená neziskovky, která se zabývala ochranou lidských práv a lidí nespravedlivě stíhaných, tak říkal, že lidská práva trpí nejvíc ve válce právě. Tam nejsou téměř žádná práva dodržována. To znamená, je otázka, kdo vlastně víc stojí na, na straně lidských práv a kdo stojí na straně těch území, protože území není lidské právo. Mm -hmm. Lidská práva se týkají života, práva na svobodu slova, práva na prostě všechny ty ostatní věci, tak jak jsou A je lidské právo se bránit? Uh, <laughs> Já teď nevím, jestli to tam je v té listině. Nepochybně v nějakém osobním konfliktu, samozřejmě v sebe, jako sebeobrana samozřejmě možná je, ale sebeobrana se ne tak jako v jiné formě v těch právních vztazích mezinárodního práva vztahuje na obranu před agresorem. Ale jak říkám, my nespochybňujeme to, že se Ukrajina brání. Na to má samozřejmě právo a proto taky ta podpora byla. My jenom říkáme, že to nevede k výsledku kdy jsme se bavili o distancování strany zelených a o tom, že se snesla taková vlna hejtů z té strany veřejnosti, co říkáte na uh, kritiku ze strany občanů kvůli signatářům petice? Například jsou jimi Foldina, Hašek, Drulák nebo komunista Konečná? Jednak, když děláte veřejnou petici, tak tu prostě lidi podepisují a vy nemůžete cenzurovat, kdo ji podepíše a kdo ji nepodepíše. Vy můžete ovlivnit to, koho oslovujete, jednak tím textem jednak třeba přímo. Čili, my jsme udělali na začátku to, že jsme oslovili asi 50 osobností, kteří se pak stali takzvaně prvosignatáři, a při spuštění té petice oni tam u toho byli a vlastně s nimi jsme jaký konzultovali třeba znění toho textu. Nicméně neoslovovali jsme žádnou. Jako Žádného poslance tady aktivního v České republice v tomhle smyslu, ti se potom přidali sami. To znamená, já jsem na druhou stranu, a takhle to poprvé řečel, dělalo třeba, um, jsme fair při pro všechny, dělají to běžně ekologické organizace. Když lobujete za nějakou věc, a my jsme teď svým způsobem političtí lobbysté, tím, že se snažíme dosáhnout nějaké změny postoje, politické reprezentace, tak přece musíte oslovovat všechny, případně i přímo. Jo. Já říkám, že jsme je neoslovovali, ale jako vlastně by to bylo v logice věci, že potřebujete získat politickou podporu, jinak plácáte do vzduchu. Jo. Čili ta naše petice je symbolická, dneska má asi 14 000 podpisů, zveřejnili jsme mezi tím dalších 50 osobností, mezi nimi je ale taky třeba asi 40 univerzitních profesorů z celé republiky, ze všech vlastně univerzit po, po zemi. Je tam řada lidí taky ze Slovenska a tak dále. A je, jsou tam i představitelé jako kulturní sféry. Dobrý se na to na stránkách Mír a Spravedlnost podívat. Já nechci nikoho takhle jmenovat a vypichovat speciálně, ale um, Podívejte, ty tam jsou, ale většinou jsou od těch, kteří tu petici nechtějí podepsat, z důvodu, protože s ní nesouhlasí. Mně nevadí, že s ní někdo nesouhlasí. To přece je v pořádku. Já zase nesouhlasím s tím, aby ta válka pokračovala dál, proto děláme tu výzvu. Ale jako, zdůvodňovat si to, že se k petici nepřipojím, protože tam je mezi 14 000 lidma taky jeden nebo druhý tenhle, ten, a toho já nemám opravdu rád. No, tak to mně přijde, že je strašně alibistický, hmm. protože je to jako záminka, jak já jsem tu petici podepsat nemohl, ale pro mír, já jsem byl vždycky, já jsem byl vždycky pro mír. A když bych já dělal mírovou iniciativu, řekne ten někdo, kritik, já bych ji dělal nepochybně líp, tak ať jde a ten kritik udělá svoji lepší mírovou iniciativu. Já budu rád, tak tady budou dvě nebo tři, nám to taky pomůže, budeme mít ten, ten hlas za ten mír, bude vlastně silnější. Čili A nebojte se, se třeba toho, že by byl nějakým způsobem až jako ostrakizován, řekněme, protože například Petr Drulák, jeden vlastně z prvosignatářů vaší petice, tak uh, byl nedávno vyhozen z práce. Že bude ten váš návrat do veřejného prostoru nemyslitelný v budoucnu? Podívejte, návrat do veřejného prostoru se neodvíjí od toho, jestli uh, o tom vlastně... Uh, v rozhodují mainstreamový média dneska už naštěstí. Vy vlastně, ano, tak Česká televize mě nepozve prostě, ale Česká televize mě nezve už asi pět nebo šest let, čili to, to v, tom, v, tom, bych neviděl žádnou zvláštní změnu, která by se teď měla udát. To, že nás ignorují bakaloví média, no ignorují, no. Ale to se nedá nic dělat. My prostě zkoušíme prolomit zeď. Jo, tou mírovou iniciativou. A když tam bude 30 tisíc a pak třeba 50 tisíc podpisů a možná víc, no tak si myslím, že pokud je to tak, že ty noviny, tak jak nás to učili na škole, já jsem absolvoval FSV, pokud je to tak, že ty noviny se neřídí ideologií, ale řídějí se tím, co ty čtenáře zajímá a že se říděj trhem, no tak ten trh přece v těch redakcích jim řekne, hele, tady ale petice, kterou fakt podporuje hodně lidí, možná jsou mezi ní i naši čtenářové. A tím pádem my o tom vlastně psát musíme. To znamená, já si myslím, že se to dá prolomit, pokud má člověk podporu ve veřejnosti. To je taková hodně jako osobní otázka, ale navazující. Nebojíte se toho třeba u vašeho partnera, který vlastně pracuje v show businessu, dá se říct, a v divadle, že třeba by díky tomu nemusel dostat nějakou nabídku role? Um, diskutovali jsme doma i tyhle otázky, protože to samozřejmě je jako legitimní obava do určité míry. Uh, doufám, že se to nestane. Doufám, že se to nestane, ale má naštěstí nabídek různých poměrně hodně, že si vybírat, což mu přeju a doufám, že to tak zůstane, protože se to přece musí posuzovat podle toho, co umí. Hmm. Na vaši obranu, když teda ostatní vás říkají, že jste pro Kremelský, vy jste právě s partnerem měli na zámku ubytovaných asi 20 lidí z Ukrajiny, jestli se nepletu. Co je s nimi teď? Pro kremilský úlet úletný už. No, jednu rodinu tam ještě máme, nebydlí teď už na zámku. Ale my jsme během roku tam udělali jako trošku pohodlnější ubytování, kde mají třeba koupelnu, a, kde je centrální vytápění a, a tak. A jinak jedna ta rodina se vrátila zpátky, ty byly z Lvová, tak usoudili, že je pro ně únosný se vrátit. A jedna ta rodina se přestěhovala do Prahy, ta paní si tam našla práci, dělá teď kuchařku v obecním domě. A jste s nimi pořád v kontaktu s těmi, co jsou na Ukrajině? Ehm, to docela málo vlastně. Vidíme se občas na Facebooku a tak hlavně s tou jednou rodinou, která tam je u nás. Zajímá mě totiž teď opravdu osobně, jestli si myslíte, že by souhlasili s tou vaší iniciativou. Já myslím, že všichni... Jak jsem je poznal, a pravda je, že jsme s nimi neprobírali ten konflikt do detailu příliš často, protože se nám zdálo, že toho už takhle mají hodně naloží. No. Tak si ale myslím, že tak jak jsem. Z toho pochopil, všichni se chtějí vrátit domů hlavně. Všichni se chtějí vrátit domů. Samozřejmě, že by si přáli, aby se vrátili domů na Ukrajinu a aby se vrátili do. Ale taky se chtějí vrátit do baráků, který nejsou rozbombardovaný. Čili je to jako ambivalentní. Oni by chtěli, aby ten konflikt nebyl, pokud možno. A když je, tak si přeju, aby co nejdřív skončil. To neznamená, že chtějí prohrát nebo se podvolit, ale chtějí prostě jsem přesvědčený, že nechtějí bojovat za každou cenu, nechtějí přijít o svoje blízký, nechtějí přijít o um, střechu nad hlavou, nechtějí prostě ztratit všechno. Min. Hmm. vašeho prcu spekuluje o tom, že tento váš krok je jen pokus o znovu získání mediální relevance po totálním fiasku z ČSSD. Tak <laughs> to možná, stěcháně, že nebylo to možná jenom jako jedna otázka. Plánujete politický návrat? Odpovím obšírně, nic přece jenom ještě. Moji političtí odpůrci samozřejmě říkají, že fiasko strana zelených, fiasko sociální demokracie a tak dále. Víte, nepozoruji tak docela ve svém životě, když se ohlédnu fiaska. Já jsem jednak několikrát vyhrál volby na Žižkově jako zastupitel s největším množstvím hlasů. Jednou jsme vyhráli i volby, v 27% jsme získali. Tady do magistrátu jsem přeskákal, tak jako Hanna Marvanová. A to je strašně těžké to je strašně těžký, protože musíte mít podporu nejenom od lidí, kteří vás obecně, kteří podporují tu vaši kandidátku, ale vlastně ze všech těch ostatních politických stran taky. Pak jsem byl na městském primátora, se většině zelených jako nikdy nepovedlo, popravdě řečeno, notabene ani těm kritikům. Pak jsem strašně váhal, jestli mám jít podpořit sociální demokracii v situaci, kdy ta strana Mimochodem, ještě když se vrátím k těm zeleným, já jsem tu stranu jako předseda strany přebíral, když měla uh, mizerné výsledky. Jo. To znamená, já, já jsem ji nepřivedl k těm mizerným výsledkům. Mně se jenom nepodařilo odvrátit uh, ten pád soustavný, který po odchodu z vlády zelený vlastně uh, až do dneška nezastavili nikdy. Uh, No a pak sociální demokracie, ano, já jsem prostě ten typ, co v politice nepočítá tak strašně, jestli mu ta věc prostě přinese body, jestli jako mu to po každý výjde, ale dělám věci, kterým věřím. A v sociální demokracii jsem měl pocit, že je potřeba na té politické scéně udržet. A protože se naskytla spolupráce s Janou Maláčovou, se kterou jsme si prostě padli do oka a rozumíme si, přátelíme se i dneska, když jste se ptali, jestli si píšu s Ukrajincem a na Ukrajině, tak s Janou Maláčovou se přátelíme i nadále. A uh, najednou převážil ten pocit, ale tak zkusíme tomu vlastně pomoct. A sociální demokracie v Praze. Nás dvou, mě a Jany Maláčový, Dostala jako výrazně nad průměrem toho, co dostala sociální demokracie po republice. Ale to, že se jako ten pátý politický strany možná zastavit nedal, chybělo asi 18 000 hlasů, jo, což není tak strašně moc v parlamentních volbách. A dneska by o tom najednou moji kritici mluvili úplně jinak. Ale představa, že jeden stropnický, jako tady na, na, na kandidátce sociální demokracie v Praze, prostě byl ten, kdo zařídil to, že to pad. Přece je To říkají zkrátka moji nepřátelé, já jim to přeju, ale ať to jdou zkusit, je to většinou dost jinak. A tím pádem teď k té otázce plánujete politický návrat? Tohle je politika přece. Myslíte ta vaše iniciativa? samozřejmě, tohle je politika. Vstupujeme do veřejného prostoru s politickým názorem, snažíme se pro ten názor získat jednak... Občany, jednak přesvědčit média, snažíme se získat pro to téma mediální prostor. To je samozřejmě politika. Politika není jenom veřejná funkce platy a řidič. Jako. To je, politika je právě zejména tohle aspoň v tom mým pojetí. Okay. Děkuji moc Matěj, že jste byl tady.